Čau, tady Max. Tenhle kanál je a bude o vydělávání peněz na internetu a také o investování. Doufám, že pro vás mé zkušenosti budou bohatým zdrojem informací a možná, jak budete sledovat můj růst a moje metody, budete růst spolu se mnou. Určitě vám nebudu prodávat žádné kurzy, podsouvat nějaké produkty nebo škemrat o like a odběr v každém videu. Sám to nemám rád a rozhodně to nebudu dělat ani vám. Zaměřím se na praktické příklady a postupy, jak vybudovat stabilní online příjem. V životě je důležité obklopit se těmi správnými lidmi. S mojí komunitou si zde povídáme o vydělávání peněz přes internet. Extrémně důležitý skill, který se bohužel dnes na školách nevyučuje. Provozuji několik velkých obsahových webů a YouTube kanálů. Vyzkoušel jsem ale i další způsoby online vydělávání. Dozvíte se zde tedy vše o vytvoření a budování webů a následně vydělávání přes affiliate a reklamy. Dále pak o tvorbě YouTube kanálů se zpeněžením hlavně přes reklamy. A následně investování vydělaných peněz s cílem vybudovat si pasivní příjem. Prodělal jsem 120 000 korun na kryptoměnách, dalších 100 000 na akcích a také v online podnikání jsem zažil velké pády. Všechny mé chyby vám názorně ukážu tak, abyste se z nich mohli poučit. Moc díky za sledování, třeba se inspirujete a založíte si vlastní projekt, který vám bude pořádně vydělávat. I kdyby se to podařilo jenom jednomu z vás, stálo by to za to.